bych chtěl mít tohle, aby to bylo do velkého vápna. Cesta byla dobrá. Cesta skvělá. Daniel s Ginger, já myslím, že v pohodě. Takže já vás tady všichni vítám, všichni členy zájezdu v Londýně. Samozřejmě priorita je Tottenham Juventus, podobný fotbal, jako bude o víkendu zbrojovka s Mladou Boleslaví. Vyzkoušel jsem anglický pivo, katastrofa. Takže kluci, teďka sedíte na stadionu Arsenalu, jste přímo na lavičce, kde sedí úplně ty největší hvězdy. Stadion je to nádherný, česká stopa je jasná, nejvíc určitě Peťa Čech a samozřejmě úplně největší hvězda česká, Tomáš Rosický. Šatna Arsenalu, ty vole. No jako za sebe se strašně těším na ten stadion, který bude trošku připomínat Lužánky. Wembley, nějaký Wembley. Ta hudba, ta mě vždycky dostane. Čau, tak už se vracíme ze zápasu. Juventus postoupil a vyhrál a rozhodlo to střídání Allegriho. Zážitek to byl super a doufám, že příště budete mít šanci i vyjet s Fortunou. Myslím si, že se zhodneme všichni tady, celá ta parta. To byl fantastický zážitek. Jsme v Londýně, chovat se slušně, to znamená peníze ke mně. Jo?